Podnikovou ekonomiku a management studuje Dalibor Heblák třetím rokem. V oboru se vidí i dál. Jakmile skončím se školou, tak bych hrozně rád podnikal. A proč chceš podnikat? Protože si myslím, že to je úžasná možnost, jak být pánem svého času a zároveň jak si tu odpovědnost za svoji práci nést sám. Dalibor patří do takzvané generace Z, tedy skupiny lidí narozených od poloviny 90. let do roku 2010. Její nejstarší zástupci právě vstupují na pracovní trh. Od předešlé generace se ale liší vlastními hodnotami a nároky na zaměstnavatele. Rád bych dělal něco, co dává smysl, rád bych dělal něco, co tady zůstane, až já s tím třeba skončím. Rád bych dělal něco pro sebe nebo pro svoji rodinu a něco, co mi bude generovat hodně volného času. Volný čas patří k hlavním hodnotám, které generace Z při práci upřednostňuje. Podle průzkumu agentury Deloitte tito lidé vyžadují pracovní flexibilitu, co se týče místa i času, také takzvaný work-life balance. V rámci firmy touží po seberealizaci a velký důraz kladou i na pracovní prostředí. A právě vlastní představy o budoucí kariéře mohli studenti zkonzultovat na veletrhu Job Challenge se samotnými zaměstnavateli. Navštívit mohli přes 90 stánků. Organizátoři pro studenty a absolventy vysokých škol připravili i sérii přednášek na téma kariéra. V poradenském hubu si mohli nechat zkonzultovat životopis nebo se poradit o dalších kariérních krocích. V rámci generace Z nebo teda obecně mladších lidí, tak mají větší zájem o, ne třeba nutně o ty finance, ale o nějaké pracovní benefity a vůbec o nějaký work-life balance. Dnešní generace si může vybírat z nabídek zkrácených úvazků v rámci svých oborů. Mladá generace potřebuje dostat příležitost, propojit teorii s praxí. I 17. ročník veletrhu se těšil vysoké oblibě. Každoročně na něj dorazí více než 1500 návštěvníků. Pro Muni TV Nikol Odorová a Monika Rybníčková.